zaměřovali rychlostí. Bacha, ať se skřípne hlavu. Ať se skřípne hlavu. Hodíš krtka, jo? Teď střelíš krtka. Letí letadlo. Třeho. Rychle za mě. Teď se mrknou na patrony. Teď se mrknou na patrony do toho. Jo? A ještě brá lidi, jo. Normálně linku, já to musím krát. Ale to mě střílil. Hm? Já nemám mavu.